Krásné odpoledne, studenti arcibiskupského gymnázia v Kroměříži a vůbec všichni, kdo posloucháte náš podcast na vlnách. Dnes mám tu čest přivítat u mikrofonu paní učitelku Lenku Jančíkovou. Děkuji za souhlas k rozhovoru a krásné odpoledne i vám. Sešli jsme se tady prezenčně na půdě arcibiskupského gymnázia v Čajovně. Všichni jsou doma a musí se učit distančně, ale ostatně to se ještě před chvíli dalo říci i o nás. Jak vůbec vypadá distanční výuka z pohledu učitele? Tak dobrý den, já vás vítám na vlnách. Distanční výuka z pohledu učitele vypadá podobně jako z pohledu žáka, protože hledíme na monitor stejně jako vy. Ale z našeho pohledu, nebo z mého pohledu, je to takový důraz na mnohem větší přípravu, protože když vás vidím ve škole, v lavicích, tak podle vašich výrazů v obličeji poznám. Chápete to, nechápete to, jenomže tady to nepoznám, takže tady prostě musím se víc snažit, abych vám víc vysvětlila věci, co se týkají biologie. A teprve potom mám nějakou zpětnou vazbu v nějakém testíku nebo v nějakých otázkách od vás. Takže není to jednoduché. Pan Nesiba po nás vždycky žádá, abychom si zapli kamery. Z jakého důvodu to po nás většinou nechcete? No tak já, jelikož jsem jako žena, tak nemám ráda pohled na takové rozsuchané vlasy. Takže vím, že vaši třídu konkrétně učím první hodinu. To je hodně brzo na to, abyste byli upravení. A když jsem žádala, abyste si ty kamery zapli, abych vás viděla po tak dlouhé době, tak holky říkaly: Ne, paní profesorko, to byste fakt nechtěla vidět. Tak jsem to radši nechala tak. V tom případě to mi dává smysl. A když se uh, ocitnete už před kamerou a usmíváte se na ty prázdné týmsové kolečka, necítíte občas úzkost nebo uh, nějaký strach, že vás vlastně nikdo neposlouchá nebo, nebo něco takového? Tak to je dobrá otázka, protože uh, není to úzkost, není to ani strach, je to spíš taková jako legrace, že se na mě místo vás dívají různí smilíci a různí zvířátka nebo různí postavičky z těch vašich koleček. Ale jestli jsi všiml, tak já občas v hodině řeknu, halo, halo, jste tam, jste tam a vy se mi všichni ozvete. No dobrá, já jsem si to nedávno vyzkoušel a samotnému mě to moc nevyhovovalo a byl jsem rád, že jsem za chvilku mohl mikrofon zase vypnout. Nicméně vyučíte taky tělocvik. Jak se učí distanční tělocvik. Tak distanční tělocvik se učí úplně stejně jako třeba biologie, ale e, není to tak často online. E, zadáváme nějaké úkoly, které mají, které vlastně studentky plní, protože já mám jenom holky, tak většinou to je jenom pro holky. Jsou tam nějaké testíky, které si mají vyhodnotit, je tam nějaká tepová frekvence na měření. Potom dostali zásobník cviků, které e, můžou používat na doma. E, mají doporučenou chůzi, běh, procházky, e, třeba nějaké i aerobní cvičení. Hodně používají, nebo ho, holky hodně cvičí podle internetu, nějaké taneční záležitosti a taky ty, nějaké takové ty posilovačky. Ale stalo se taky, že máme že hodiny online, kde uh, ukazujeme nějaké cviky proti bolesti zad, uh, nějaké kruhové tréninky, takže i to funguje online. Na AG už jste dlouhou řadu let, ale abych tady vlastně jenom tak neplácal, jak dlouho už tady jste a jak jste se sem vůbec dostala? No, tak to je zajímavá otázka, protože e, já jsem tady e, na Arcibiskupské gymnázium si dala přihlášku už v době, kdy vlastně Arcibiskupské gymnázium znovu začínalo po revoluci. Tenkrát se ale stalo to, že jsem nevyhovovala požadavkům, protože jsem sice byla křtěná, ale neměla jsem svatbu v kostele, takže mě odmítli. No, nicméně po nějakém čase v roce 2002 jsem ve schránce našla dopis, kde bylo. Řečeno krásně, že o mě mají zájem, tak jsem vlastně nastoupila. Od roku 2003 jsem tady. To jsme samozřejmě rádi. My jsme jako účastníci AG, jsme mývali také pohovor. Byl součástí bodového hodnocení a podle toho jsme se umístili. Měla jste taky něco takového? Ano, měla jsem pohovor s panem ředitelem, který jsem o, očividně teda jako, u kterého jsem vybouchla. Spoužáci si vždycky dělali trošku srandu ze mě, když jsem říkal, že jdu na AG a že tam bude pohovor, že tam řeknu, že jsem křesťana, dostanu 20 z 20 a nejsem a budu mít nulu. Tak to je zajímavé, že vy jste nakonec teda se, sem přece jednou dostala, um, jak to vůbec bylo dřív? Bylo vaším snem účast, stát se učitelkou biologie nebo hmm, vůbec učit? Tak dřív to bylo úplně jinak, protože já jsem vlastně na vysokou školu se hlásila v, v roce 1986. A tenkrát jsme měli výběr jenom na jenom jeden výběr, takže jsme mohli jít jenom na jednu vysokou školu a tehdy po gymnáziu jsem si říkala, nebo ve čtvrtém ročníku gymnázia jsem si říkala, co budu asi dělat. A protože jsem sportovala, tak jsem si říkala, že bych ráda dělala něco se sportem a byla, byla na výběr, byly na výběr dvě kombinace tělocvik a biologie a tělocvik a matematika. No a jelikož nejsem moc zdatný matematik, a příroda mi byla daleko blížší, tak jsem si vybrala kombinaci tělocvik a biologie, ale vůbec jsem nevěděla, že budu učit. To jsem se, to jsem se dozvěděla až potom, když jsem začala učit a začalo mě to bavit. Takže jsem ráda, že mi tady to povolání baví a že to není takové jako něco násilného. To je praktické, že máte blízko k přírodě a mě by zajímalo, do jaké míry z ní čerpáte sílu i dneska v době distanční, v době koronavirové krize? Máte kolem sebe doma nějaké zvířata nebo chodíte do přírody? A tak v této době, když je zima, tak jezdím se svým synem každý týden bobovat do Karlova pod Pradědem. Karlov pod Pradědem to je taková naše srdeční záležitost, protože tam probíhají lyžařské kurzy AGčka, je to moje taková domovina, kde jsem se učila lyžovat, takže tam to mám moc ráda. Tam je teda to spojení s tou přírodou úplně fantastické, protože tam je úplně bílá zima, není tam žádný, uh, žádný smog, žádný prach, takže tam se nám to líbí. No a samozřejmě chodím na procházky kolem Kroměříže. To nejenom z důvodu, uh, abych byla v přírodě, ale také z důvodu uh, vlastně své. Kardioakce, nějaké kardiočinnosti. No a doma máme kocoura, který je teda ještě mladý, takže nám dává taky trošku zabrat. Takže spojení s přírodou máme doma i venku. Poměrně značným hitem v poslední době je také otužování. Zkoušela jste něco podobného už v životě, nebo, nebo to teprve možná zkusíte? Tak rozhodně vím, že to neskusím v takové míře, jako že bych se potápila někde do vody a nořila někde do, studené, do studených jezer a řek, ale uh, otožuju se tím způsobem, že po každé sprše se osprchuju studenou vodou a to si myslím, že mi stačí. Ano, skutečně není to tak, že by, že by se, každý člověk, že by se každý člověk musel stud, sprchovat studenou nebo něco, někomu stačí dokonce jenom namáčet končetiny, Ale, ale ano, benefity tohohle trendu, e, jsou dokázané. Kromě, kromě přírody jsem slyšel, že také ráda sportujete. E, kromě volejbalu dělávala jste ještě nějaké sporty nebo děláte? A jaké byly vaše úspěchy s volejbalem? Tak je pravda, že volejbal je sport, který mě, který mě vlastně provází celý život. Uh, začínala jsem jako malá holka s gymnastikou a v páté třídě mě vybrali do uh, přípravky volejbalové, kde jsem sice byla malá, ale protože jsem byla právě uh, ohebná a taková pružná uh, z té gymnastiky, tak uh, si mě tam vybrali. A od té doby mě provází volejbal vlastně celým mým životem. Největším jako herním úspěchem bych řekla, že, byly, že byla extraliga dorostanek v Olomouci za Univerzitu Palackého. A dalším takovým obrovským úspěchem mým je, že jsem, že jsem, vychovala spoustu hráček volejbalových, protože jsem se věnovala i trénování. A poslední dobou vlastně pomáhám taky trénovat mini volejbal takže se věnují dál. Musím se přiznat, že netuším, co konkrétně mini volejbal je. Mohla byste mi to prosím a posluchačům uh, trošku objasnit? Tak mini volejbal to je taková, jako kdyby volejbalová přípravka, kdy děti od 6 let se učí uh, hrát s balonem, chytat, házet, ale kromě toho se, se vlastně učí obratnosti, odhadu, a postupně se začlenují další volejbalové prvky, takže je to rozdělené, ten barevný, jmenuje se teda barevný mini volejbal a je to rozdělené podle barev a každá barva má něco navíc. Jo? Takže v první třídě je to žlutý mini volejbal a to se hrají soutěže něco podobného, jak je přehazovaná dva na dva. V oranžový je druhá třída, tam už se dává jedno odbití vrchem a zase nějaká přihrávečka. Potom je tam zelený, červený, zelený a modrý volejbal a to už je v páté třídě, kdy jsou trojce schopny vlastně udržet balon a hrát přesíť. No a v té páté třídě už jsou ty děcka jako kdyby nachystaný na šestkový volejbal, na klasický šestkový volejbal, který si začíná trénovat a hrát v mladších žácích v šesté třídě. Takže je to taková volejbalová přípravka. To je velmi praktické, myslím, že něco podobného bych potřeboval. S volejbalovým míčem si zrovna nerozumíme. Ale zkoušela jste také někdy nějaké jiné sporty, například fotbal nebo něco podobného? Tak teď vám řeknu jedno velké tajemství. <laughs> Hrávala jsem v první ligu nohy balužen. Takže co se týká kopání, tak to docela jde. Nohy bal je trošku jiný než fotbal, ale jinak kromě tady těchto míčových sportů samozřejmě hrozně ráda ližuju. Mám blízko ke každému sportu. Jak vaše děti zvládají distanční studium? Dvě dcery máte na vysokých školách, pokud se nemýlím. A a co váš nejmenší? Tak, abych to dala úplně do pořádku, tak jedna dcera už je v práci, takže ta už nestuduje, ta to stihla ještě před koronakrizi. Druhá dcera studuje distančně vysokou školu, zahradnickou fakultu, vlastně tvorbu floristickou. dělá, Ta není moc ráda, že je to. Takhle distančně, protože u té floristické tvorby je potřeba tam být a tvořit, a, a takhle distančně to není ono. Ale přesto dneska udělala poslední uh, zkoušku tohoto semestru, takže to zvládá. No a uh, syn, ten nejmladší, ten je v sedmé třídě, takže vlastně takový nejhorší ročník. <laughs> je to puberta a uh, můžu říct, že jako v roli matky syna s distanční výukou, to je daleko horší než v roli učitelky s distanční výukou. Naše paní učitelka z matematiky nám říkala, že matematika je nejdůležitější v životě. Žádná čeština. Myslíte si, že biologie je pro člověka nejdůležitější? Tak otázka pro bioložku. <laughs> Myslím si, že každý člověk by měl znát své tělo. Myslím si, že je dobrý takový všeobecný přehled, nejenom z biologie, z matematiky, je dobrý mít přehled ve všech tady těchto směrech, aby se potom měl s kým bavit, až se s někým třeba potkáš a takhle, takže aby jsme byli jednostranně zaměřený. Já samozřejmě si myslím, že biologie je to nejdůležitější. Moje maminka si často vařívá také uh, různé bylinné čaje a sleduje tady ten uh, Herbalife, Máte s tím taky nějaké zkušenosti nebo zajímáte se o to? No tak já vlastně věřím v tu sílu přírody, takže bylinky uh, samozřejmě uznávám. Uh, když, má, když jsem někde trošku nějak nemocná, tak si udělám nějaký šípkový čaj s vitamínem C. No a samozřejmě uh, každý, každý čaj má něco do sebe, ale že bych to přeháněla, to ne. Jak daleko vůbec to máte ráno do školy, když uh jdete z domu, jak, jak vám vyhovuje kromě říš? A stala se vám s ním už nějaká zajímavá příhoda? Podařilo se vám už třeba někdy využít toho, že jste si jenom zabehla pro něco domů a takhle, že vám to pomohlo? Tak já vždycky říkám, že mám do práce čtyři minuty chůze pospátku. Bydlím tady kousíček, tak uh, Vojto, věř tomu, že se mi několikrát stalo, že jsem si třeba běžela domů pro brýle o velké přestávce, když jsem mi tam zapomněla. Ale, jak říkám, skleroza je matka turistiky, takže každý do, ka, dobrý každý kilometr. S tím nemůžu než souhlasit. Já jsem to měl od domu do školy, na základní škole tři minuty až do horního patra. Takže, takže to máme podobně. Hmm. Mohl bych se vás zeptat na uh, některý moment nebo situaci, která vás pro vás byla ve studiu uh, celkově nejnáročnější a jak jste ji zvládla? Tak uh, v mém studiu byla pro mě uh, nejnáročnější, ve studiu biologie, byla pro mě nejnáročnější zkouška z etologie živočichů. A to byla zkouška uh, ve, v prvním semestru třetího ročníku. Uh, to byla zkouška, kterou jsem uměla naspamět prostě všechno a i pospátku. No ale uh, nakonec jsem tu zkoušku dělala za jedna a pan profesor Bičík se mě zeptal, jestli bych mu nechtěla dělat pomocnou vědeckou sílu. <laughs> ale to jsem teda odmítla, protože ta zkouška mi dala tak zabrat, že jsem si říkala, že když tuhle zkoušku udělám, takže už udělám celou vysokou školu. A tak se stalo. Po vysoké škole jde ještě také o to najít si, najít si vhodné místo pro práci v životě. Jakým způsobem jste hledala školu nebo vybírala? Jak, jak, padl, jak padl váš zrak právě na AG? Tak, protože jsem studovala vlastně obor tělocvik biologie pro druhý ročník a střední, teda druhý stupeň a střední školy. Takže když jsem, když jsem vlastně když jsem odstátnicovala, tak jsem začala učit v Hulíně, na základní škole v Hulíně. Tam jsem každý den dojížděla, no a potom se mi podařilo odjet za mým už manželem do Ameriky, kde on studoval a měl tam stipendijní vlastně takové studium celý rok zaplacené, a takže jsem tam za ním jela. Vrátili jsme se za rok a jelikož to bylo vlastně v listopadu, tak jsem nemohla nastoupit od začátku školního roku, tak se mnou zalepovaly různá místa. Když byla nějaká paní učitelka nemocná třeba tři týdny, tak se mi učila tělocvik češtinu na jedné škole, na druhé škole jsem měsíc učila tělocvik angličtinu, dokonce na bývalé palacké škole tady jsem měsíc a půl učila tělocvik matematiku. Takže to bylo něco. Jaká jste byla učitelka matematiky? Zvládali to děti a zvládala jste to taky vy? Měli dobré výsledky? No tak, nejdřív jsem to samozřejmě musela zvládnout já, protože mi dělalo hodně velké problémy zpátky do té matematiky se zase jako zanořit. Já jsem měla na střední škole dvojku z matematiky, takže stačilo pár hodin a vysvětlení, jak se třeba krátí z různé strany rovnice, takže to mě naskočilo zpátky. No a potom si myslím, že u dětí to byl úspěch, když jsem jim to dokázala vysvětlit. Nestěžovali si. <laughs> to je dobře. Studenti na gymnázích mám pocit při nejmenším, mývají problémy s tím se rozhodnout, kam jít dál. Bylo pro vás, šla jste na Gimpl s přesvědčením, že půjdete na učitelku? To určitě ne, protože na gymnázium jsem vlastně šla zase kvůli sportu. Vůbec v osmé třídě, já jsem tenkrát chodila do osmé třídy, devátá nebyla, takže v osmé třídě dítě podle mě vůbec neví, jako co, co bude studovat. Takže to gymnázium bylo pro mě takové dobré řešení, protože jsme tam šli asi čtyři holky z toho našeho volejbalového týmu a vlastně jsme se tam dostali i takovou, takovou pomocí, že jsme hráli vyšší soutěž, takže nám to trošku pomohlo se tam i dostat. To znamená, ta střední škola byla nějakým způsobem zaměřená na volejbal? Tady ta naše třída na střední škole byla zaměřená sportovně. To byla sportovní třída, kam chodili všichni různí sportovci, plavci, atleti, volejbalisti, házenkáři. A vlastně měli jsme upravené, stu, upravenou učební dobu. Každý den jsme měli maximálně pět hodin, protože jsme potom měli nějaké tréninky, takže jsme byli ochuzeni o třeba hudební výchovu, výtvarnou výchovu, Tělesnou výchovu, takže jsme měli jenom ty základní předměty, ale ty základní předměty jsme měli až do maturitního ročníku. Jakým způsobem jste hledala rovnováhu mezi tím, kdy trénovat do volejbalu a kdy se učit? Měla jste nějaký volný čas? No, já mám takový pocit, že jsem toho volného času měla mnohem víc, než má teďka mládež. My jsme stihli úplně všechno. My jsme se stihli naučit, my jsme se stihli prostě být venku, my jsme stihli do kina, my jsme stihli trénovat. Vůbec si jako teď nedovedu vysvětlit, jak vlastně jsme to všechno stihli. <laughs> Takže já jsem byla spokojená a na všechno jsem si čas našla. Samozřejmě na nějaké opravování známek ten, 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 leden a ten květ, konec května června, to vždycky bylo takový byl větší zápřah, ale když se prostě muselo, tak se zabralo. Jak jste se tady rozhodla nakonec, že chcete učit? Bylo to i kvůli tomu, že jste chtěla učit tělocvik a dělat vlastně trenérku svým způsobem. Tak tady na tohle jsem vlastně přišla, nebo mě to oslovilo ve třetím ročníku vysoké školy, kdy jsme měli praxe. kdy jsme vlastně chodili do škol a učili, učili se učit. Měla jsem štěstí na moje zavádějící učitele. Dokonce jsem se v, pra, v mé praxi ocitla. Na gymnáziu Hejčín, kde jsem já sama studovala a vlastně moji zavádící učitelku dělala moje biologářka, takže to bylo takové štěstí. No a potom jsem dělala vlastně uh, uh, diplomovou práci, taky s dětmi, takže v, myslím si, že tak v tom čtvrtáku už mi bylo jasné, že učitelkou budu a že se to prostě tak stane. <laughs> Jak probíhaly přijímací zkoušky? Zvládla jste to v pohodě? Tak přijímací zkoušky na Vysokou probíhaly, si myslím, úplně stejně jako teď, akorát, že tam jsme tam neměli ty testy studijních předpokladů, ale byla tam vlastně, co se týká praktických, tak byly atletika, gymnastika, nějaké míčové sporty a co se týká biologie, tak přijímačky byly z biologie, fyziky a chemie. A ještě tam byly, protože to bylo za komunismu, tak tam samozřejmě byly otázky tohoto typu, jo, takový dotazník. To je skoro jako na lékařskou fakultu. Nechtěla jste se stát doktorem někdy? To jsem nechtěla, protože opravdu na to se, na to se necítím, na to musí být hodně takový silní lidé, takhle silná nejsem. Máte nějaký studijní tip, který by se dal využít právě něco, s čím byste se mohla podělit? Dneska se hodí každá rada, když člověk sedí doma nad učebnicemi a před počítačem a bolí ho hlava a už, už s tím chce skoncovat. No tak mám krásný studijní tip, protože tady toto jsem dělávala i, i já na, na gymnáziu, když jsem neseděla za počítačem. Využívala jsem cesty na trénink k tomu, že jsem se učila slovíčka. Měla jsem slovíčka napsané na kousku papíru a po cestě na trénink jsem se učila slovíčka po cestě z tréninku jsem si je zopakovala a pak jsem přišla domů a už jsem je uměla. Je něco, co byste chtěla vzkázat studentům nejen do této koronavirní doby, ale také do budoucna? Tak nejenom do dnešní koronavírní doby, ale do celkově téhle uspěchané doby bych chtěla studentům vzkázat, ať víc odpočívají, ať se naučí odpočívat. Jo? Není potřeba prostě být pořád online, takže zkuste se naučit odpočívat a uvidíte, že vám to bude vyhovovat a bude to k něčemu dobré. Děkuji mnohokrát za rozhovor a ještě jednou vám přeji krásné odpoledne.